Použijeme tam vodičku a mouku. Ale tu mouku si nejprve musíme vyrobit. Vyrobíme si ji z ovesných vloček. Ovesná mouka má totiž tendenci vytvářet výborné škroby, kterými se dobře spojují pokrmy. A takže pokud chceme udělat pokrm, který je jakoby z vajec, ale vejce nepoužijete, tak použijte náhradu za vajíčka, což je právě ovesná mouka. Takže ovesné vločky si rozmixujeme na sucho a vytvoříme si z nich ovesnou mouku. A vytvoříme si zdravá vajíčka. Jednoduše takový dvojobal, že dáme trošku ovesné mouky, trošku vody a potom trošku solčanky, kterou potom bychom měli vlastně osolit celý ten květák. Výborné je, když tam dáte také gomasio, aby to vonělo jako masitý pokrm. A použijeme žluté koření, kterým je kurkuma. Kurkuma nám vlastně velice pomáhá proti bolesti, je to přírodní analgetikum, má kurkuminoidy, takže je to zároveň i lék proti rakovině. A byla zjištěna, že v počátečních fázích Alzheimerovy choroby dokáže zvrátit ztrátu paměti, takže vlastně nám pomáhá zachovat si brilantní mysl. Má daleko více účinků, například čistí pleť, léčí žaludeční vředy a je to úžasný antioxidant. Takže věřím, že kurkumu doma používáte, ať už do rýže nebo do karbonátku, do slaných pokrmů. Dáme tam také trošku česneku práškového, aby to těstíčko, do kterého budeme obalovat, tak aby mělo dobrou chuť a všechno rozmícháme. No a směs, kterou jsme si vytvořili spojením ovesné mouky, kurkumy, solčanky, trošky česneku a nějakého koření, tak nám zároveň může sloužit jako vajíčko, tekuté vajíčko, do kterého můžeme obalovat chleba. A nevím, jestli máte rádi chleba ve vajíčku. Většinou to je takový oblíbený pokrm na slano, že? Takže samozřejmě klasická vejce a smažení, to není zrovna to nejzdravější, co může být. Ale pokud si takto obalíte chlebík v tomto dvojobalu a dáte ho na vymazanou pánev, ne na olej, velké množství oleje, ale jenom lehce vymazanou pánev, tak si vlastně vytvoříte chleba ve vajíčku. Musím říct, že kdykoliv udělám tady tuto svačinu nebo oběd mému manželovi, tak kolegové v práci mu závidí a chtějí taky chleba ve vajíčku. No a když jim to dal ochutná, tak všichni říkají výborný chleba ve vajíčku. Ani nevěděli, že tady tento pokrm ani vajíčko neviděl. Takže věřím, že i vám bude takto chutnat. No a opečete ho po jedné straně, opečete ho po druhé straně a budete mít chleba ve vajíčku tak, jak jste na něho zvyklí. Můžete ho samozřejmě také udělat i na plechu a upéct v troubě a takhle je to ještě rychlejší. Říká se tomu taky někdy česnekový chleba, pokud si do směsi dáte větší množství česneku, tak pak máte vynikající zdroj alicinu a všech těch důležitých fitolátek, které potřebujeme teď proti koroně. A tak věřím, že vám tady tato zdravější varianta, jak nahradit chleba ve vajíčku, bude chutnat.